Klíště se vyskytuje po celém území České republiky. Ve většině případů přenáší nejrůznější choroby. Například klíšťový zánět mozkových blan nebo limskou boreliózu. U některých onemocnění je vhodné preventivně prodělat očkování a tím snížit riziko onemocnění. Prevence Kousnutí klíštětem je nejlépe předcházet. V oblastech se zvýšeným výskytem klíšťat by měl nosit oblečení překrývající celé tělo, užívat repelenty proti klíšťatům a nechat se preventivně očkovat. Po příchodu domů pravidelně prohlížet pokožku, není-li klíště někde přisáto. První pomoc Přisáté klíště Musíš co nejdříve celé odstranit. Klíště bys měl usmrtit pomocí jodové tinktury, což je dezinfekční přípravek s jodem. Tu nanes v průměru zhruba 2,5 cm v okolí klíštěte. Vyklavím pohybem pinzetou klíště uvolni. Musíš ho odstranit úplně celé, včetně hlavičky a kusadel. Po odstranění klíštěte ještě jednou místo kousnutí vydezinfikuj a ještě asi tři dny ho kontroluj. Pokud se zvětšuje zánětlivý lem okolo místa přisátí klíštěte, vyhledej lékařské ošetření. Budou nutná nejspíše antibiotika a speciální vyšetření krve.